Krásné ráno, já vás vítám u dnešního vlogu. Dneska máme takovej napůl domácí údržbovej den, kdy vlastně nemáme vyloženě plány s někým, takže časově si to uspořádáme podle sebe, ale zároveň pojedu dneska nakoupit pár věcí. Možná si tím pádem uděláme trošku i program v nějakém koutku s Andreasem a takhle, ale jinak je to právě jeden z těch dnů v týdnu, kdy se doma lehce uklidí, dají se vyprat věci a tak, abychom... No tohle uklidíme do komory, jo? Andreas našel bonboniéru v mém batohu, kterou jsem dostala jako dárek. No, já jdu vyřešit tuhle situaci. Ukáž, já vím, že by si chtěl dát, no a můžu ti ukázat nějakou jinou dobrutku, tohle dáme do komory, ať to neotevíráme, máme otevřený něco jiného, víš? To jde dál. Tak já se podívám, jo, ukáž. Co kdybychom dali jeden kousek cukrový místo tady tohohle, ať to neotevíráme? To jde dál. Tohle, nechceš smlouvat? To jde dál, to. Tak já to otevřu a dáme si jednu, jo? Jednu, žádný Andrulis. Hele, je ráno. Já chápu, že jsi to našel, že máš na to chuť, ale určitě nebudeme papat dvě takový, to je strašně velká čokoládka. Víš, to nám fakt stačí jenom jedna, protože je velikánská. Hele, tady máš. A zbytek si dáme zase příště, jo? Dívej se ale, jak je velká, to nám opravdu stačí jenom jedna. Tak, jo? Já ji uklidím. Tady jste měli úplně krásně zachycenou reálnou situaci. Jak to komentovat? Nemyslím si, že je to tak, že si Andreas řekne a má to. Ale snažím se opravdu, aby to bylo stavěné na stejnou úroveň prostě s náma. Takže ve stylu, když je něco na stole, tak vždycky říkám, že je to prostě pro všechny. Takže když máme někde posezení a je tam humus se zeleninou, ale jsou tam i bramburky, tak prostě ví, že toho nemá sníst milion, ale prostě jsme všichni na stejné úrovni a může si dát taky, no a to nastalo i teď, jo, prostě našel bonboniéru a jako buď si řeknu, že ta jedna čokoláda prostě v tom množství zdravých věcí, který jí, tak není žádný jako jak to říct, no teď mi chybějí slova, že to prostě není konec světa. A nebo to před ním můžu vzít, uklidit, říct, že tohle prostě ne, že to není pro něj, ale... Už jdu za vláčkama, dobře. Ale takhle mi to přijde prostě víc fér a pomáhá to podle mě budovat fajn atmosféru v domácnosti, kde jsme si rovni. Už jdeme zastavovat vláčky, dobře. Tak jo, tak ukaž, kde to máš. Stůj! A už může jet? Jeden! Ne, tady ne! Aha, na druhou stranu? Ne. Nikam? Oni parkujou na nádraží? Ne. Tak to nerozumím potom, co pak je tady. Na druhou stranu ne. Aha, takže jenom tam pojedou? Tady. Jo, dobře, tak jo. Tak ten žlutý jede první? Tak, já jsem včera měla vlasy trojkulmo, takže zůstala takováhle struktura. A jdu to teď jenom v pár vlnkách oživit. Za mě je tady tohle úplně skvělej look právě, kdy nemusím nic moc řešit. Vlasy jsem si takhle dělala třeba i když jsme byli v tom Lotyšsku. A já jsem věděla, že celý den prostě budeme mimo a že nechci řešit ty vlasy, nemusím řešit kde mi co. Nevím, kouká nebo tak. Tohle auto. Ale ještě nejdeme dolů, tak si ho jenom připrav a potom ho vezmeme dolů, jo? Ukaž, který jsi... Aha, tohle, dobře. Já si zase dělám ty vlásky, víš? Zase dášky dělám. Zase si dělám vlásky, no. Zase si dělám vlásky. Andreas je docela vtipný, kontroluje to moje, komentuje to moje zkrášlování, třeba když se ráno jako líčím. Je tam kůžička a
A pak jsem hotová, tak řekne, maminka je hotová, maminka je, a buď řekne nakreslená nebo namalovaná. A vždycky mě to jako dost pobaví, no, jak už to má prostě. Ano, maminka si tady dělá svoje rituály, že, Andruli? Ty se tam zase chceš na sebe kouknout. Dobrý den. No, po zrcadle se autem určitě nejezdí. Jo, autem se jezdí po zemi, ale po zrcadle určitě ne, protože to by se akorát mohlo rozbít. Jo? Před chvilkou jsme se vrátili, vzala jsem s sebou teda kameru, ale nic jsem nenatáčela. Potřebovala jsem zajet do DMK, ještě nakoupit nějaké věci, které třeba nemají v Lidlu, kde jezdím běžně. A koupila jsem v DMK tady tuhle lahev, kterou máme úplně stejnou, akorát v modrým. Ale upřímně, jako není tohle úplně můj design, můj styl. A i když ji Andreas viděl, tak říkal, že se mu líbí a že bychom aspoň mohli mít druhou, což... Chceš tu novou podat? Na záchod? Tak já už ji tam nechám, jo? Ještě chviličku a přijdu. No... Už to máš hotový? Jo. Tak chvilku. Chceš ukázat lahev. No. Krásná zelená. Co jsem chtěla sdílet, já jsem to právě zapisovala i na Instagram, tuhle myšlenku, a říkala jsem si, že to rovnou řeknu i vám tady. A vyzkoušela si je v pořádku. A v DMku všichni znáte takový ty hrací koutky pro děti, které jsou úplně skvělý, ale samozřejmě potom to znamená, že se tam... Vyzkoušel si, že se tam prostě můžete zaseknout. No a já jsem to dneska okomentovala na storyčkách tím, že jsme tam potom seděli u toho asi 20, nebo já jsem seděla, Andra si hrál, asi 20 minut. Ale vlastně to bylo takový fair jednání z mojí strany, protože mojím pohledem, jo? Andreas byl úplně úžasný v tom obchodě. Prostě fakt tam se mnou nakupoval. Já myslela, že si to šel podat. Prostě fakt jako úplně zlatý. A potom prostě si tam jde hrát a já řeknu, jasný, ještě si něco dovybírám. A pak najednou jsem v té pozici, kdybych jako mohla říct, nebo měla, nebo nevím, jako dobrý, tak jdeme, prostě konec. A on do toho byl totálně zažraný, protože tam byly nějaký autička, do kterých se dalo tankovat a tak. A teď jsem si prostě říkala, my nikam nespěcháme. Opravdu, což, čímž to bylo samozřejmě hodně ovlivněný a celá ta situace je postavená na tom, že opravdu ano, nikam jsme nespěchali. Ale s tím já upřímně, když jedu s ním do obchodu, tak vím, že pokud to chci všechno zvládnout jako v pohodě, tak nemám nikam spěchat, protože to ovlivňuje prostě strašně moc to vaše chování, takže jsem si řekla, tyjo, tak on tady se mnou prostě jede, vlastně ani nevím, jestli má jako na to náladu, ale je tady se mnou, skvělej parťák při nakupování a teď se tady do něčeho zabere, úžasná skvělá hračka, kterou prostě nezná, chce si s ní hrát a já mu dám na to 5 minut, to je takový nefér, že jo? Co jsi udělal s čuránkama? Nešlápl, teď ty jsou v záchodě, nejsou tady na zemi přece. Jestli potřebuješ něco utřít, tak tady máš utěrku, jo? No, takže jsem říkala, že to prostě fakt jakoby fair nebylo a teda snažila jsem se ho samozřejmě různě přemlouvat postupně a ve finále z toho bylo 20 minut a potom právě viděl tady tuhle lahev. Spadlo ti to na prstíky, že? Potom právě viděl tady tuhle lahev a zaujala ho a já jsem říkala, no to je ta stejná a stejně jsem chtěla právě kupovat novou a to potom vlastně už odvedlo tu pozornost tím stylem, že jsme řekli, tak to pojď dát, měl ten malý vozíček právě, do kterého jsme dávali nákup, říkala jsem, tak to pojď dát do vozíčku a jdeme platit. A ještě u pokladny jsem pouštěla jednu paní před nás, protože jsem chtěla, aby si mohl ten nákup vyndat z toho malého vozíčku sám a říkala jsem, my to budeme mít na deal, takže... Prostě když už, samozřejmě, že to prostě nejde vždycky, ale když člověk může aspoň trošku si to naplánovat, tak to naplánovat tak, aby to dítě bylo jako součástí a ne jenom, aby tam bylo v uvozovkách na obtíž a aby to dostávalo prostě potom sežrat. Takže tak, to je moje okýnko. Já si teďka půjdu dělat kafičko, Andreas. Dáme si chvilku takovou pohodu, jsme po obědě, dojedli jsme pastýčio, co jsme měli od Andreaskové babičky ze včerejška a vařit teda budu až večer. Leze mi břicho, no já mám rozepnutý kalhoty, Andreasku, už to schovám. Nej, nesmí líst ani kotníček tady v té domácnosti. Udělám si kafičko. A můžeme si pak vzít nějakou knížku na sedačku, jestli budeš chtít a zase si to projít spolu.
Jo, kdybys chtěl. Dám si kafičko, ano. Kafe. Jaký je, Ježíši, pořád Andreasku? Jako, já nebudu pokrytec, já vím, odkud to má, má to ode mě, nebo od koho to má, ale je to strašně vtipný, když teďka prostě něco komentuje stylem. Ježiši. Koukej na autíčka, jo? Na autíčko, no. Kolítka mi potřebuje, hned teď. Vidíš? Nic necítíš, tak koukej. Na autíčka, jo? To zatím udělám tady. Na ouško ne. Ne, to jenom kolem ouška dělám, víš? Dám dásky. Tady dá dásky. Ano, taky. Ale musím první kolem ouška, víš? Aby to tam nikde nekoukalo. Ostrdrak je ideální volba. Jsi pro mě? Tak, klídečku, jo? Zpráva. Bravo. Ještě to není, koukej na auta. Ještě to máš na dlouho, hele. Ještě to není hotový, tak si je na chvilku půjč, tak bude pokračovat. Já si tady na místě činu dávám teď takový jako oslavnou mňamku, protože, ano, tady proběhla oslavná mňamka. Já jsem na nás tak neskutečně pyšná. Není to rozhodně bez chybky, nebudu vám to tady ukazovat detailně, ale jsem spokojená s tím, jak jsem zvládla výsledek. Já jsem hlavně chtěla prolomit takový to ne, nesmíš na mě sáhnout a nikdo na mě nesmí sáhnout a už vůbec ne mít v ruce nůžky nebo strojek. Takže jsem si vzala nůžky a hřebínek a říkala jsem, že bychom si mohli pustit pohádku, sednout si tady právě na šutličku, ostříhat to a začala jsem jenom tady prostě, že bych zkrátila prostě ty pejzy a to, jak mu to lezlo přes ty uši. A tím jsem začala. Myslela jsem si, že tím i skončím a vlastně ve finále jsem se snažila jenom nůžkama a hřebínkem docílit toho efektu, toho postupného prostříhání vlastně, no, jako kdyby to bylo prostě strojkem, což samozřejmě nikdy to nebude ono, ale byla jsem překvapená, že to šlo. Začala jsem fakt jako opatrně, abych tam nenadělala zbytečně paseku. Andreas mi ve finále nechal 45 minut naprosto klidného stříhání, vlastně snědl u toho tady tyhle dvě lízátka, to vždycky kupuju, to mají v lékárně nebo v DMku, je to z hroznovýho cukru. Koukali jsme u toho na pohádku a bylo to boží. Já jsem měla radost, že on jenom komentoval, že ho třeba někde lechtá ten vlas nebo tak, ale mám z toho radost, protože prostě moc se mi líbí, když to má takhle krásně ostříhaný. A aspoň to má nějaký tvar. Samozřejmě měla jsem to lehčí tím, že ten účes už tam jakoby byl předtím, že jsem nepracovala s ničím, to si myslím, že bych nůžkama nezvládla. Ale že jsem fakt jenom jako se snažila vrátit k té šabloně, která tam zůstala po tom posledním střihu. 45 minut stříhání nůžkama a hřebínkem, to bych jako nevěřila ve snu, že on mi tady jako na to v klidu nechá. Vůbec nevím, co se zlomilo, nechápu. Ale je to tak, mám z toho radost. Každopádně já si teď dávám jenom takovej to je croissant s marmeládou a kafíčku, je 3/4 na 4. Dávám si takový poslední jídlo dneska, protože potom později vlastně se tady s Ondrou vystřídám a dneska jdu s Bajčou na večeři. Ahoj! Chceš si kousnout? Dobrý den, máš nový vlásky, že jo? Dobrý den! Jsme stříhali takhle kombíčko, prosím vás, takovejhle ještě jako... No, jediný, co mám, kromě kartáče na vlasy, no. Ale nůžky mám dobrý, s těma se mi stříhá dobře. Máš krásný vlásky, bobánku. Ještě, počkej. Tam je ta marmoška borůvková, do toho nejseš, víš. Jsem zrovna říkala, že dneska půjdu večer s tetou Bajčou do restaurace, víš? Ne. Až přijde táta z práce, tak máma pojede s tetou Bajčou. Si popovídat, víš, a dát si něco dobrýho. Ne. Jo. Ne. Jo. Taky pojede. Dneska jede jenom maminka s Bajčou, příště pojedeš s náma, jo? A zítra přijede teta Dina si s tebou hrát. Půjde taky máma. Dneska nepůjdeš se mnou, neškodu jenom s tetou Bajčou. A co
Vojčo. A mamka je doma. Teď jsem doma s tebou. Maminka je doma. Já vás zdravím, dneska je další den tohohle vlogu, nebo spíš další večer. Já vždycky, pro mě nový týden začíná nedělí večer, protože se snažím si rozplánovat týden. Já funguji v kalendáři telefoním, takže si do kalendáře píšu, co který den je potřeba udělat, jestli tam mám nějaký srazy a takhle, ale hlavně pracovně to pro mě slouží. No a potom se vždycky těším na to, až Andreas odpadne. A já většinou takhle jednou týdně si projíždím různý e-shopy. Ne, že bych vyloženě jako nakupovala každý týden, ale koukám se třeba hodně na dekorace, nebo i když vím, že potřebuji nějaký kousky oblečení, tak si to projíždím právě takhle třeba v neděli večer. No a chtěla jsem vám v rámci tady tohohle vlogu zase připomenout portál Tiply. Myslím si, že hodně z vás ho využilo hlavně před Vánoci, kdy se nakupovalo, protože je to cashbackový portál, což znamená, že vy můžete určitý procento z částky, kterou jste na tom e-shopu utratili, tak můžete určitý procento peněz dostat zpět na váš účet. Jak to funguje? Vy, když najedete na stránky Tiply, tak tam máte seznam neskutečného množství obchodů, z kterého si tam můžete vybírat, ať už jde o oblečení, knihkupectví, lékárny, hračkářství, opravdu všechno možné, co vás napadne, tak garantuju, že tam najdete. To je jeden způsob, že vy půjdete na ten web Tiply a tam si vyberete e-shop a prokliknete se a půjdete nakupovat, ale mně a mojí hlavě děravé se tady tohle moc neosvědčilo spoléhat na to, že vždycky, když si řeknu, že potřebuji něco objednat, takže si vzpomenu na to kliknout přes Tiply. Za mě je nejlepší nainstalovat si jejich doplněk do prohlížeče. Vy si ho nainstalujete jednoduše na jejich stránkách, je tam přímo ta možnost, takže potom, co si ho nainstalujete, tak vždycky, když si objevíte na nějakém e-shopu, o kterém jste třeba ani nevěděli, že na Tiply v jejich databázi je, tak vám vyskočí upozornění dole právě na obrazovce na to, že zrovna na tomhle e-shopu se dá nakupovat s tím, že procento z celkový částky, kterou tam utratíte, nějaký několik procent, ať už 5, 2,5, 7, každý e-shop to má jinak, tak nějaký procento se vám vrátí zpět. Takže za mě rozhodně skvělej tip, pokud třeba nakupujete teď ve výprodejích, pokud si na Vánoce dáváte poukázky nebo jenom peníze do obálky a necháváte si ty nákupy těch potřebných věcí až po novém roce, tak za mě to je skvělej tip, jak fajn ušetřit peníze. No, já se jdu teď pustit do dalšího plánování. Večer bych si zase chtěla udělat nějakou chvilku pro sebe, protože mám druhý den po tom, co jsem byla na kosmetickém ošetření. O tom vám taky ještě chci říct, protože to teda pro mě byl velký zážitek, hlavně taková počáteční konzultace, ale to vám všechno ještě řeknu. Teď jdu dodělat tu práci, abych se tady jako nezasekla na nějakém povídání o kosmetice a pak se k tomu ještě vrátím. Tak. Já mám dopracováno, i trošku zábavy proběhlo u mého oblíbeného pořadu 90 dní do svatby. To je, říkám, takový moje guilty pleasure. Trošku je to přesvícený. Co jsem chtěla říct o té kosmetice, tak já jsem vlastně někdy v průběhu minulého týdne dávala na Instagram příspěvek, že bych moc ráda našla nějakou fajn kosmetičku, protože teda kadeřnici mám. A na kosmetiku bych fakt chtěla chodit pravidelně. No a dostala jsem doporučení hned na několik míst, ale co mi padlo hodně do oka, tak bylo vlastně doporučení na Instagramový profil Eki Skincare. A už když jsem takhle koukala na ten profil, tak jsem věděla, že je to něco, co už na mě v minulosti vyskočilo. Eki má vlastně svůj Skin Spot, jestli to říkám správně, název toho studia Skin Spot je to, ano. A tam vlastně dělá diagnostiku, platí konzultaci ohledně správnosti výběru produktu, správnosti používání produktu a dělá tam celkově i kosmetické ošetření pleti. Mě teda naprosto odrovnalo to, že nějakých 20 minut, určitě minimálně, jsme vlastně měli takovej pohovor ohledně fakt jako produktů, jak co používám, potom i ohledně životního stylu, všechny věci, které prostě můžou ovlivňovat stav pleti. To jsme tam řešili. A já jsem potom vlastně podstoupila takový opravdu jako hloubkový čištění pleti. Domluvili jsme se, že vlastně teďka budu docházet každý měsíc a budeme to střídat. Jednou to bude víc čistící, po druhý zase třeba víc relaxační, protože samozřejmě to čištění pleti není úplně nejpříjemnější záležitost. Každopádně teď jsem v momentu, kdy vlastně
Udělali jsme i nějaký ty chemický peelingy, takže já teďka vlastně používám minimum věcí a používám i jako vzoreček krému, který jsem dostala, protože čekám na seznam doporučených produktů, který právě od Eky dostanu, abych si je potom pořídila. A nebo nějak poskládala i třeba z toho, co už mám doma. Strašně moc se mi líbí to, že vlastně to není postavený na tom, že třeba někdy kosmetička vlastně pracuje jenom s jednou značkou a já neříkám, že je to něco špatného, to vůbec ne. Ale na mě vždycky působí líp, když je to postavený na tom, že se pracuje fakt jako s mixem věcí. A působí to na mě prostě důvěryhodněji i vlastně na tom Instagramu se testuje, ona tam vlastně dělá testy kosmetiky, nebo i když něco doporučuje, tak jsou to ať už rozdílný cenově, nebo prostě něco je z drogérky, něco ne. Tohle na mě působí velice sympaticky, potom se vlastně ta rutina poskládá i s preferencí toho člověka, samozřejmě s finančních preferencí. Jestli třeba má nějakou oblíbenou značku, tak se z toho můžou vypíchnout nějaký produkty a podobně. Takže já teďka momentálně čekám na nějaký jako doporučený seznam produktů, který bych si pro svou pleť pořídila. A teď pracuju fakt jako s tím, že odličovat, co mám, a potom jemně vyčistím pleť a nanesu teda krém, který mám. Teď mi právě bylo doporučený i vynechat sérum s céčkem, co mám, protože jsme dělali takový fakt jako ty peelingy, že by se to snad nějak teď nějakou dobu nemělo, nějaký týden minimálně, takže to jsem uposlechla a teď čekám na nějaký další instrukce, ale byla jsem fakt nadšená, jsem ráda, že jsem našla místo, a kde se to prostě opravdu rozebírá do hloubky. Není to jenom o tom, že se na vás člověk koukne, ale je to fakt o tom vyptávat se, řešit v čem by, co mohlo být a podobně. Takže tak, já jdu na svoji večerní rutinu a potom se asi půjdeme koukat, nebo asi určitě jsme shodli, že se půjdeme koukat na prezidentskou debatu. Krásné ráno, dneska je zase další den. Dneska máme takový domácí udržbový den, včera jsme byli v kavárně setkat se s kamarádkou, s její holčičkou. Zítra máme zase taky den mimo domov, takže většinou ten den, kdy já nejčastěji natáčím, nebo ty dny. Co ti nejde sundat izolepa? Většinou jsou to ty dny, kdy jsme doma a máme takovou naši údržbu domácnosti, jakoby je mi jasný, že potom to ve finále může vypadat jako, že jsme jenom doma. Ale vy, co mě A který chceš sundat? Úplně všechny? Nebo jenom malou? Vy, co mě sledujete jak na Instagramu, tak tady tak víte, jak ty dny vypadají, takže věřím, že se nemusím nějak obhajovat v uvozovkách, i když to bych ani nechtěla, tak máš to tady hotový. No a já si jdu udělat snídaní. Jedno kafíčko jsem si vylila. Chceš si to nechat? Jedno kafíčko jsem si vylila, tak jsem si udělala druhý. A co mi přijde teda fakt vtipný. A chtěla jsem to teďka i vyfotit na Instagram. Můžu mít milion nádherných hrníčků. Nebo prostě krásné příbory. A stejně ve finále hrníčky nebo příbory, které mě baví nejvíc. U mě vyhrává tady tenhle reklamní nebo jako firemní hrníček od MK, protože mě hrozně baví ta jeho velikost a tvar. A taky u mě vyhrává jejich MK lžička, která je prostě takový fajn hybrid mezi malou a velkou lžičkou. No, pobavilo mě to, protože hrníčku tady nemám zrovna málo a stejně to vyhrává dost často tady tenhle. Já bych vám ukázat, co mi dorazilo od Foamy, jako novinka. Je to tady tenhle jejich tuhej Zero Waste deodorant, to znamená prostě takhle mazací, jenom v papírovém obalu, nic jiného vám potom nezbyde. A teda už jsem ho zkoušela několikátý den po sobě, hlavně když jsme byli doma, nebo když jsme třeba byli jenom někde tady na hřišti a takhle. Neměla jsem ho vyloženě třeba na celý den někam na zařizovací věci ve městě a takhle. Ale přijde mi teda moc fajn. Co je mně opravdu sympatický a co beru jako úplný základ toho, co by tady tyhle všechny deodoranty měly splňovat. Něco komentuje. Tak je to, že prostě se nanáší jednoduše. Pro mě vždycky jsem úplně nechápala, jak se jmenuje ta značka. Já si teďka opřímně nespomenu a nemám u sebe telefon, abych to vygooglila, ale značka přírodních deodorantů, bylo na ně hodně spoluprací.
A já jsem ho taky zkoušela a prostě on nešel nanášet, strašně se drolil, držel a pak vlastně holky, které tu spolupráci měly, tak úplně jako samozřejmost říkali, no musíte vždycky 30 sekund to držet na té pokožce a on pak povolí a pak ho aplikujete. Ale reálně, když si to změříte těch 30 sekund nebo když to takhle používáte, tak je to strašný oprus tady tohle dělat. A mně tohle přišlo jako úplně, jako co to je za argument, že 30 sekund prostě mám držet na pokožce, aby to jako povolilo a aplikovalo se to. Pro mě tady tohle bylo úplně nereálný, otravný. Stejně to dělalo žmolky, ten deodorant. Fakt si teď ale nespomenu na značku, fakt si to nevybavím. Takový klasický byl i v DMku, prostě bílej plastový obal a uvnitř tohle. No, tohle teda foamy to nedělá, dá se aplikovat hned prostě a za 30 sekund byste se s tím namazali úplně celý. Takže tohle jsem vám chtěla ukázat, že jestli jako foamy třeba znáte, máte rádi, tak už mají i takhle deodoranty. Já se jdu převlíct a půjdu zasednout k práci, vezmu si noťas dolů k Andráskovi a pustím se do nějakých mailů. Na začátku roku je toho vždycky hodně, protože i třeba spolupráce se značkama, které už třeba trvají 2 roky, tak stejně na začátku roku si to jakoby nějak urovnáváme a neurovnáváme vztahy mezi sebou, ale urovnáváme a spíš jako potvrzujeme, jak ten rok bude vypadat, co si třeba přenášíme z loňského roku, co nastavíme nově a takhle. Takže je to z začátku roku vždycky s těma mailama víc. A právě se teďka snažím si k tomu sedat každý den, abych neměla vyloženě nějaký prodlevy týdenní mezi komunikací a tak, že to mám ráda. A pak budu stříhat tady tenhle vlog. Teď jak je zima, tak vám vyloženě neřeknu, jako jestli ano, je to nejlepší deodorant na světě, nebo jestli třeba nezanechává nějaký žlutý stopy potom, nebo spíš takový ty mastný stopy třeba na bílém tílku. To teď vyzkoušený nemám a nechce se mi to doma testovat. Prostě v momentálních podmínkách mi to přišlo jako fajn volba. Tuška! Už jdu, vydrž. Ale samozřejmě je to ovlivněný ročním obdobím a tak, takže to potom budu testovat třeba dál. Teď udělám krásný close-up záběr, ale mám nový způsob, jakým si líčím obočí. Ale samozřejmě, že mě to došlo, že bych vám to mohla ukázat do vlogu, až když jsem se ho nalíčila, klasicky. Takže jestli je to něco, co vás zajímá, tak bych to mohla ukázat třeba příště. A no, jdu na tu práci. Budu tam mít krásnou kulisu. Andrásek tam hraje písničky z Alby Tužek. Já už tady ten dnešní vlog ukončím, abych navázala zase na natáčení nějakých dalších dnů. Opět připomínám, jako vždycky, mám pocit, že to potřebuji připomínat, protože často mi potom chodí dotazy do komentářů na věci, které najdete vždycky. Tak mi to dones, já se na to mrknu. Oprava autobusu. Ale vždycky věci, o kterých tady mluvím, služby, produkty, jídlo, tak se snažím vždycky dohledat online a nechat vám na to dole pod videem odkazy. Takže vždycky, pokud něco hledáte, tak se mrkněte první pod video, protože v největší pravděpodobnosti tam na to najdete odkaz. Chceš si tady hačnout? Nebo si to chceš vzít na sedačku? Nebo tady, hele, džusíku a mlíčku, tam na tvoje schůdky. Takže všechny produkty, služby, jak už jsem říkala, vždycky najdete odkazy dole pod videem. Pod videem najdete odkazy i co se týče toho tipli, který jsem vám dneska doporučovala. Je tam odkaz, skrz který vy se na tipli můžete registrovat, ať už Česka nebo ze Slovenska. Tak opatrně, jo, když na tom hačáš, aby se nespadla. Andreas má historku, kterou mi vždycky říká, že tam spadl s tátou, ale když jsem se ptala táty, tak ten o tom jako nic nevěděl, ale jakože fakt, že říkal, že jako fakt neví. Je tam sýr v tom toastu. Takže máme tady takový jako asi nevyřízený účty, že Andreas žije v tom, že tam spadl s tatínkem, ale tatínek o tom nic neví, takže nevím, na čí straně je pravda. Já vám moc děkuju. Tak dobrou chuť. Teď využiju toho, že pije a můžu mluvit. Děkuju vám moc za zhlédnutí tohohle videa. Doufám, že vás bavilo, že vás nějakým způsobem inspirovalo. A já a my se na vás budeme těšit zase příště. Tady budu hačat. No hači, jasný. Hačat. Jo, já mám hačat na zemi. Aha.